Vítám vás u stručné prohlídky mou semestrální prací na téma Cesta do minulosti a nepoživla historie. Ústředním objektem všech částí této práce, tedy bitmapové retuše, vektorizace a 3D modelu, je vůz Porsche model 356 z roku 1958. V rámci retuše jsem se rozhodla tento vůz umístit ze dvou různých úhlů do dvou různých lokalit, kde si v Praze. Zde můžete vidět výsledky této práce. U druhé bitmapy bych chtěla upozornit na brzné stopy a poškozenou lampu. Obě retuše jsem vytvořila v prostředí GIMP. Při vektorizaci jsem začala procesem obtahem, kterému jsem věnovala většinu času. Na jeho základě jsem později realizovala také vektorizaci překryvem, kdy jsem si ponechala komplexní tělo vozu a jenom jsem k němu přidala ty nejdůležitější komponenty. Nejjednodušší částí byla automatická vektorizace, kterou jsem stejně jako všechny předchozí verze vektorizace realizovala v prostředí Inkscape. Poslední část mé semestrální práce bylo 3D modelování. Tato část byla pro mě nejnáročnější z mnoha důvodů. V prostředí Blender jsem pracovala poprvé a trvalo mi další chvilku, než jsem si osvojila všechny jeho výhody. Zároveň jsem měla problém s realizací oblé karoserie z blueprintů a v neposlední řadě se mi objevily problémy s nedostatečným výkonem. Tyto se projevovaly především při renderování výsledných obrázků. U této práce bych chtěla především upozornit na pneumatiky, kdy jsem osobně realizovala model designu a stejně tak jsem vytvořila disky, které vyplní pneumatiku. Děkuji za vaši pozornost při sledování shrnutí mé semestrální práce.